Sedmý démonský princip, buď nemilosrdný, zabíjej a vraždi pro právo, kdo svou pravdu obhájí, je silnější. Sedmý princip démonů zní. Buď nemilosrdný a neústupný k lidem, zvířatům, rostlinám i nerostům. Buď a zůstaň zabiják a mstitel. Zabíjej, vraždi pro právo, neboť ty máš mít pravdu. Démony vysílají a přisluhovači a jejich oběti přijímají. Spravedlnost je slabost. Spravedlivý je schovývavý, a proto slabší a slaboch. Proto právo nad spravedlnost. Buď nemilosrdný, buď neústupný, buď panovačný, potom budeš ty ten silnější. Proto zabíjej lidi a zvířata pro správnou věc. Zabij člověka ve válce, když tě se zbraní napadne, a obětuj ho dřív, než on obětuje tebe. Poznejte, ve skutečnosti je člověk, který tak myslí a jedná, již dávno obětí, neboť je nejmilejším dítětem démonů a jejich přisluhovačů. Takový člověk se také neštítí obětovat zvířata, neboť on, nesvobodná oběť, si ani neváží svobody všech těch, kteří mu skříží cestu. A tak kříží ostří nejen jemu podobnými, nýbrž vztáhne ho i na nevinná zvířata. Zabíjí je a obchoduje se i s jejich mrtvolami, které prodává k požívání nebo si z nich sám strojí dobrou mršinovou hostinu. Mnoha různými způsoby vykořisťuje přírodu a zabíjí také ji, tak učinil zemi z velké části neplodnou. Všechno, co se mu již nezdá potřebné, nechá neuváženě ležet na zemi. Takzvané jedovaté chemikálie a atomový odpad jsou odváděny i do vodních toků, takzvané splodiny z automobilů a továren znečišťují atmosféru. Milosrdenství Samaritánovo vysvětlili démony a jejich přisluhovači takto, mezi nesčetnými klinikami této země dali zřídit i takové, ve kterých se s lidmi zachází podobně jako se stroji. Tam posílají také své nemocné a, pokud je vtělený démon, také sami sebe. Lékaři se pak starají o to, aby bylo nemocné tělo dáno opět do pořádku. Jakmile je opraveno, bude člověk dále hřešit, neboť na to, že všechny příčiny nemocí se nacházejí v duši, se myslí zřídka. Ve skutečnosti by měla být nemoc pro člověka brzdou, má být podnícen k zmoudření a pohnut k obratu ve svém myšlení a konání. Mnozí lékaři však mají pro své bližní jenom skalpel, a tak se děje na mnohých operačních stolech něco podobného, jako na jatkách, kde jsou zvířata upravována na potravu, nebo v laboratoři, kde zvířata slouží jako pokusné objekty. Na operačním stole je nemocnému, podle druhu nemoci, vyříznuto to, co se zdá být nemocné nebo zdánlivě vedlo k nemoci. Rozdíl mezi zvířetem na jatkách a člověkem na operačním stole je ten, že člověk je opět zašit a pokud možno udržován při životě a nepožíván jako zvíře. Avšak nejen zvíře, nýbrž v přeneseném smyslu i člověk je požíván, požívání člověka pokračuje, podle nemoci, jiným způsobem. Protože příčina nemoci v duši nebyla odstraněna, stravuje nemoc člověka dál a nakonec ho pozře. Skonal-li člověk, ta hmotná schránka, pak nepomohly ani operace, ani léky. Protože se lékaři během svého studia neučili, že příčiny všech nemocí se nacházejí v duši, nemohli nemocnému skutečně ano operací, ani léky pomoci. Ve skutečnosti byl nemocný obsloužen pouze lékařovými odbornými znalostmi vzdělání, které si osvojil za studia medicíny a eventuálně vylepšili některými praktickými zkušenostmi. Trouchnivějící schránka je pohřbena. Po delší době zanikne vše, co bylo. V průběhu všedního dne, bývalý člověk je zapomenut.